Ale všem a vítám vás u dalšího replaye ze hry World of Tanks. Dneska tady máme Čokočuka s jeho E5 na Berlíně. Jo, experimentální hapka, turbo a nabiják, koukám. 4 APčka, 36 gold heatu a 2 hečka. OK, Čokočuk se toho nebojí. Proč se ptáte, proč hráč jménem Bojukl, říkám Čokočuk? No, protože jednou se tak zakoktal Čuko Čaka. Už se za nás streamu, takže mu tahle přezdívka zůstala. Každopádně Čokočuk je v četě s mým dalším spoluklanařem, a to Majoskem. Takže kluci hráli očividně denní klanové mise. Dostali krásný matchmaking. Osmičky na Berlínu. To jde? 27. OK, trefa za jízdy, ale neprobili jsme pancíř. Tak Čokočuk krásně se najíždí, tak aby mu... To bych řekl, že byla trošku rašlatná střela, tak aby mu 27 nemohla jen tak snadno trefit poklop. Ano, dopředu, dozadu, tady bych se bál, že dostane do boku. Tak. M103, nazdar, 4-3-4, samozřejmě. Je, asi nemusím představovat, co Čokočuk střílí, jsou to hity, 340 penet, 400 alfa. A co se týče APček, tak tam je penetrace 258. Hečka, alfa, to bude nějaký 515, jo, typoval bych 490. A 60 mm průbojnost, tak je 7. To prosím, kurva, to je tohle to cinká. Jinak reload 664 jako celkem brutus, no a přijíždí tady potrava, což jako samozřejmě je AMX M449 Liberty. Ale. Kámo, ty jsi nějaký velký. A škodovka pocítila tvůj mocný náboj. 350, žádný swap na hečko. Ale jako za tím magrikem. Jak to ale netrefilo. Jako nevím, co dělá bagrista. Ale prostě Favo ho má prostě na vypnutí, ale Kunzepanzer očivně nabil hečko a zachraňuje bagrikovi HPčka. I tak se prohrává už o 4000 HPček. Čokočuk jako si furt drží své plný, má 1856 damágu. Očividně se rozhodl jít fightit IE7. Samozřejmě výhodou téhleté hry je neexistence artilu v téhle bitvě. Tak. Teď to samozřejmě Čokočuk musí využít svého lepšího DPMka a jít ho potrestat. O, ahoj. OK. Tak ukáž. Sedma probíhá, pecerka není problém. Bum, ale jako teďko Čokočuk... tady IE7 se ho takhle najde, no. Ohle není dobrý, protože tohle je trade pro IE7 a... IE7 s alfou 490 prostě out tradene 400 na E5, no. Skore jedna, dobře, 2-5, tak rána pro škodovku, ta probí Čokočuk na 1-1-2-2 HPčka. Tak, nějaký pěkný zajskrepík. Cink. Co tva jsme škrábli? Jak by to řekl v češtině. Tak, krásně, ale ty vole, ty roly, co tam Čokočukovi padaj. On poslal už 5 rán do IE7 a je, který probili, a je na 1888 damage, to znamená, že už dal o 112 nižší, a další kurva dráty vole, Čokočuku, co to tam máš za to, za alfu, to by je ponerfovali kurva dělo, protože ten už měl být mrtvej, na 6 rán má E5 průměrnou alfu 2400, Čokočuk dal 2236, což je minus 164. Minus 164. Kolik bylo HPček nepřátelský IE7? Ty píčo, to je jako kurva unlucky. Jako chápal bych, kdyby ho prostě nechal na 20 nebo něčem takovým, jo? Ale ty píčo, jako 164 HPček na low rolích nazbírat, to je kurva hodně. Skoro je mimochodem 27 a minus 6000. 27, ahoj. Tak bagger, přijíždí to rozbagrovat.
Lovka bude chtít střílet na bok, no jo. Trek. 3-8, Majosko ještě bojuje, ještě není mrtvý, tak krásně 40-47, no konečně, trošku ta alfička pomáhá. Tak, píkneme na 7, píkneme. Odvážný pík, ale bylo potřeba 4-8, 6000 hápek stále dole. 4800 damage pro Čokočuka. A tu škodovku si mohl. Pořád si mohl tu škodovku. Haló? Chápu, že asi teď mluvíš s Majovským, kam kouká, jo? Že nechceš dostat, což je správně, ale... Předtím, když si projížděl, tak jako bych mu tam ten poslal, pozdrav poslal. Škodovka snapuje. Majovsko sice dobíjí, ale těch 455 HPček může kurňa chybět. Tak je sedma, ta, 27 nekouká. Krásně, tady si myslím, že nemůže sklonit. Škodovka. Jedna prošla, druhá neprošla. Třetí prošla. 12 HPček zbývá Čokočukovi. 6300 damage. 3750 na cinkáno. Škodovka v garáži. 610. 2400 HPček ztráta. Takže pojďme se podívat, jak Čokočuk se pokusí potahat tým s 0-0 HPčky, tak. Bohužel 27 zabila Majoska, ale je pomstit Majosko ranou od Čokočuka. 6700 damage. Tady je Evžen, co to dělalo? Uhne, uhlo? Krásně, trash 103 vystřelila, takže Čokočuk může jít po něm, ale samozřejmě jde light, dobrý, jinde. Pátý kill, 7000 damage. AMXko tady, CDAčko, na plných hapkách, vystřelilo. No to by jsem si řekl, ty vole, co jsi to trefil, kdyby jsi to tam trefil. Železný Arnold, kam to do háje letělo ta střela? Je to 3v4, prohrává se o 2200 HPček. Čokočuk, ručko má ho na ránu. Neprobil. Nenabila ani goldový APC, ono stačilo by nabít hečko. Nekoukám, krásný trik vyšel. Takže válečník securenut a CDAčko minulo. Čokočuk s Bagrem zůstávají sami proti třem. Bagr se to snaží bagrovat, co to jde. Čokočuk rozdává rány, 1-2. Arnold tamhle, pojď poklop. Holy shit, to byl pixel shot. CDAčko čeká na ránu. Mí. 8 kill, 8867 damage. Tohle je akce. Hele, je mi jedno, jestli se vám nelíbí, že to je prostě desítka proti osmičkám podobně. Ale v téhle situaci, ve které byl, prostě ty osmičky ho měly mobnout a rozstřílet. Nepřítel, 700 HPček, ty vole, odjíždí. Ale chycenej. Co, sklopí se dělal? Nesklopí. Takže počkáme si na Bagříka, nebo nás zkusí vypušovat. Bagřík jede. A koukněte jenom na ten hřbitov. Ono prakticky, když se na to koukneme, tak všechny nepřátelské tanky zařvaly ve městě. Protože na poli a no, na úpnu a ve vesničce zemřeli jenom Čokočukovo spoluhráči. Dvě APčka, dvě Hčka zbývají. Což nebude problém. Ten Háčko vyjíždí Bagra. Bagr dokáže se ubránit nebo ne? Bagr padá. Je to 1-1. Umím si představit, že právě ten Háčko přebíjí, aby mělo dvě rány proti Čokočukovi. To nevypadá tak. Tak, prošla a teďko potřebuje probít i tu druhou, protože jinak hečkama to bude průcer. Dámy a pánové, 9298 damage, 8 kilů, 3990 na dingáno, 12 HPček u Čokočuka, ten háčko 4 kily, neznámý počet damage a 285 damage. Kdo zvítězí? Dozvíme se již za chvíli. Bohužel samozřejmě s Majoskem nezískají zásadě, pokud se nepozve třetí hráč do čety.
protože pokud to Čokočuk zvládne a zajistí si 9. kill, tak budou mít 11. A na zásaďák potřebujete 12, jak jistě víme všichni. 5 minut 48 do konce. Tak kde pak je? Čokočuk má jednu ránu. Tenáčko vpravo za zády Čokočuku. Ty vole, jako hodně dlouhá reakční doba Čokočuka. Nevšiml si na minimapě, až když se spotnul. Takže víme, kde je nepřítel. Teďko Čokočuk je v té horší pozici, protože je na útnu. Tak co tady? Vyhnul se stromu, aby padačky, když tak nepřítel je tamhle. A Adam potržítko O95 v tnhtvz.51 byl zničen. A tím Čokočuk dokončil svoje carry. Téměř 9600 damage. Kdyby padaly lepší roli, možná by to ta desítka byla, ale i tak jako moc pěkný a koukněte se na ten kill count, jak prostě na konci prostě to rozmátil. Wow. Když se koukneme na výsledky Total Carry Game 2.D, takže Emečko jako naprosto zasloužený. Redlovka za 9 kg, Spartan, protože měl 12 HPček poté, co ho vystřílela. Ta Škodovka a přežil to Ocelovka za 4K na cinkánu, velká ráže, no aby ne. Spartan se netrefil a 9600 damage. To aby někdo měl víc, to bych koukal, a Válečník za 6 kg, což je přirozené při Redlovce. Týmové skore 9583 damage, moc pěkný. Druhej, kdo zásadně pomohl týmu k výhře, byl Kunzelpanzer 4200, Bagr 2500, na to jak dlouho žil, tak nic moc. Majosko, bohužel mu to asi mapa nesedla, nebo střelili tady blbě z tohohle čínského tanku, protože jenom 2-1. No, kdy to říkám, 3 minul a 5 cinknul. Ale žil dlouho, takže pomohlo aspoň blokování demíče. VZ-ko, tohle je osmička, takže víceméně udělal to, co měl, a pak už to šlo dolů. Z nepřátelského týmu TNHčko, poslední stojící nepřítel, 4-3-60, zase pěkný, Škodovka taky snažila se, ale nedokázal by Čokočuka, to rozhodlo tady tenhle ten taky něco má udělal, Patton, Iron Arnie, jako pěkný taky zase. A Mlíko, kterýmu jsem se vysmíval, tak nakonec 17 damage, skoro 18, což je pěkný. No a abyste viděli, jak tam už to pak šlo dolů, tak tady je Favo, co se jednou pšíklo, a to bylo všechno. Je 15 damage, jako ten měl hodně kliku, co se týče toho, jak dlouho žil a kolik střel na něj bylo potřeba. A krásných 15,9 bisexů pro Čokočuka. Tak 1170 pro Kunďáka. Moc pěkný. 40 střel vystřeleno, 4x minul. A to, co trefil, tak 7x cinknul, no. Odstává se, ale opravdu ty low roly, co byly, tak jako to bylo brutálně hnusný. 12 nepřátel poškozeno, 9 zničeno, 2 odhalení, 3.34 na to. No a koukám, že tady to někdo hraje, ale Imbris tedy 20 000 za papání. Chápu, chceme všichni hrát s papáním, ale tohle to vždycky trošku utrhá moje oči. Protože si říkám, nebylo by lepší to zkusit prostě s tím hasičákem, chápu, že na markování je to na hovno, ale prostě ty kredity pošetřit a pak za to koupit 2 místo jednoho žrádla. Každopádně samozřejmě i kvůli tomu, že 11 ran šlo do kopluru, tak Čokočuk prodělal celkem 78 tisíc. Expo dostal celkem 14 tisíc, takže myslím si, že to je více než dobrá náhrada za ty kredity. No a já vám teda chci poděkovat za sledování tohoto videa Čokočukovi, že to nahrál do Discordu a hodil link, aby jsme se mohli podívat, co se mu povedlo za hru.
Pokud i vy se chcete tady objevit, tak máte dvě možnosti. V popisku videa, tady tam dole, když budete scrollovat a klikat trošku, naleznete odkaz, naleznete moji mailovku, jednu z několika, 12z.cz, kam můžete posílat vaše pojedné replay nahrané na vodrepace.com či na vodrecord. Stejně tak můžete to poslat do special roomky na mém Discordu, který je taky v popisku videa společně s mým Facebookem a Twitchem. Dále jsou tam mody, skvělá stránka a tank.gg, abyste měli všechno důležité, výbavě tanku, jaké mají pancéřování a co já používám za modíky. A to bude pro dnešek všechno, doufám, že se vám video líbilo, tak pokud ano, tak nezapomeňte tam hodit palec nahoru, komentář, odběr, protože mě to pomáhá v růstu, YouTube algoritmus si říká, a tady je víc lajků, super, tak to můžeme doporučit více lidem. Takže jestli mě chcete podpořit v tvorbě, je to jednoduchý, hodíte tam palec nahoru, nic vás tu nestojí. No a doufám, že se uvidíme u dalšího videa z Vodka, Assassina, Horizon Forbidden West, či nějaké hry. Do té doby, zase někdy, aloha.